Vidím vás tu rovnostu. Tak Anglič. Černé to trošku 515, která za chvilku bude výjíždět, takže máme to tady u sebe. Dobře, ti ostatní si pořád tady s náma jsou, to je dokladný. Já tak jako jsem koukal na radar, tak asi si nemali deštík, ale tak až tak kolem půl šesté, šesté hodinky nás čeká. Malý déšť, tak uvidíme, jak to ještě dopadne.
Ah, ecco quello che fa.